mnoho skutečností, které vedou k tomu, že můžeme hledat ty společné, to, co spojuje, ty společné věci. Většinou v odborné literatuře se mluví o tom, že vlastně tato tři náboženství nebo jejich stoupenci věří v jednoho Boha, proto se tato náboženství nazývají monoteistická. Mluví se o tom často, že jsou to náboženství, na rozdíl od těch východních náboženství dějin. To znamená, zohledňují, zajímají je dějiny od stvoření až po konec světa. Nebo společný rys, společný jmenovatel se hledá v prorockém rysu těchto náboženství. Často se mluví o tom, že právě křesťanství, islám, židovství jsou náboženství založena na tom prorockém principu, obsahují prorocký akcent. Všechny tyto a další záležitosti, jak jsem řekl, umožňují hledat to společné a má to samozřejmě určité praktické výhody. Umožňuje toto hledání prakticky žít spolu, najít nějaký společný jmenovatel, hledat v té konkrétní situaci, na tom konkrétním místě, na kterém žijeme, ve kterém žijeme, společnou řeč. To je jedna intelektuální pozice. Druhá intelektuální pozice, kterou bych rád představil, a která, popravdě řečeno, hned se přiznám, je mi velmi sympatická v současné době, je něco trošku složitějšího a trochu na první pohled alespoň opačného, to je první. Podle této druhé pozice bychom zůstali intelektuálně nepoctiví, kdybychom se spokojili s tím, že bychom hledali jenom to, co máme společné. Podle tohoto druhého názoru je špatně, kdybychom si neuvědomili, že přes všechny shody, které jistě existují, že přes všechny společné rysy, přes všechny ty společné jmenovatele, existují i věci, které rozdělují. Existují i věci, které nás dělí. Existují věci, které nemáme a nemůžeme mít společné. Ať už na úrovni, řekněme, přístupu ryze teoretických, anebo přístupů, které se týkají konkrétních životních rozhodnutí a konkrétních životních situací. Já bych rád prezentoval tento intelektuální postoj jedním jménem současného francouzského filozofa a historika, znalce mnoha jazyků a překladatele Rémy Braque. Rémy Braque je narozený v Paříži v roce 1947 a v současné době patří k takovým pendlerům, nebo pendluje mezi Sorbonou, Pařížskou univerzitou a Mnichovem, kde také přednáší. A jak jsem řekl, je znalcem středověké, především středověké filozofie a jako znalec hebrejštiny a arabštiny je také znalcem filozofie židovské a arabské. Tento myslitel je pro mě reprezentantem právě toho, co jsem nazval tou druhou intelektuální pozicí a dovolím se vám to na závěr představit dvěma jeho názory, respektive dvěma oblastmi, kde se nemáme spokojit s těmi shodami, ale kde můžeme hledat určité rozdíly. Tak například, jeden z takových zhodných rysů těch tří monoteistických náboženství se vidí v tom, že jsou to takzvaná náboženství knihy. Což je jistě do jisté míry pravda, protože všechna tato jmenovaná tři náboženství mají svoje posvátné texty.
René Brak ale správně upozorňuje, že jsou to různé. A nejenom to, že jsou to různé knihy, že vznikly v různé době, v různém časovém rozpě a tak podobně, že obsahují různé texty a tak dále. Ale že přístupy, které máme k těmto knihám, jakožto reprezentanti různých náboženství, jsou poněkud odlišné a mohou zakládat určité odlišné vztahy, nejenom k těmto knihám, ale vůbec vztahy, které se vztahují k těmto knihám vyplývá. Například René Brak upozornil na to, že v té židovské a křesťanské tradici se více než v tradici islámské pracuje s pojmem inspirace, což lidově řečeno znamená, že u vzniku těchto textů posvátných knih to křesťané a židé berou spíše tak, že s boží pomocí jsou autory těchto textů lidé. Odtud pochází všechny nedokonalosti. Zatímco islám, v islámu, tento pojem tak rozpracovaný není. A proto je tam více zdůrazněn ten moment božího vedení. Božího v uvozovkách diktátu. To je jeden příklad. Druhým příkladem je rozpornost a rozdíl mezi osobnostmi zakladatelů různých náboženství. René Brak například uvádí rozdíl, který si musíme uvědomit, když se podíváme na zakladatele křesťanství a islámu. Podle něj v případě Mohameda šlo o zakladatel státu, současně tedy stát musíme chápat pro tu dobu takové zcela elementární, řekněme, zárodečné podobě, nicméně se o stát v jistém smyslu jednalo, že šlo o člověka, který byl současně hlavou tohoto státu a současně to byl vojevůdce a současně samozřejmě po stránce náboženské šlo o božího vyslance. Na rozdíl od této osobnosti zakladatele islámu, v případě křesťanství máme zakladatele, to je Ježíše, který nikdy žádný stát nezaložil, žádný stát neřídil a dokonce, jak je známo z interpretace několika výroků nebo zákonních, byl v počátcí toho, co nazýváme oddělení světského a duchovního principu. Když se ho ptali na peníz daně, to je jeden z těch konkrétních příkladů. Tolik příklady té druhé intelektuální pozice reprezentované René Brakem. Co z toho vyplývá? To je moje věta na závěr. Podle mého přesvědčení musíme vzít vážně obě tato východiska, neboť se mohou doplňovat. Ale kdybychom vzali jenom jedinou a kdybychom ji chtěli povýšit na nějaký jaksi základní princip, tak se ve vzájemném dialogu, ve vzájemných rozhovorech, ale i v jakémsi spolužití nehneme z místa. Děkuji za pozornost. Tak, já jsem tady uveden svými členství v některých organizacích, tak vám je přiblížím a přiblížím vám jejich pohled vlastně na mezináboženský dialog. Společnost křesťanů a židů a ekumenická rada církví jsou obě vlastně národní větve mezinárodních společností, které jsou přibližně stejně staré. Společnost křesťanů a židů
vznikla původně ve Velké Británii v roce 1944. Dnes se jmenuje Mezinárodní rada křesťanů a židů. Má přes 60 různých takových národních organizací. Ta česká vznikla v roce 1991. A věnuje se tedy převážně židovsko-křesťanskému dialogu, ale v některých zemích je to také jinak. Třeba v Bosně se věnuje právě křesťansko-muslimskému dialogu a ve státě Izrael, kde křesťanů poměrně málo, tak se věnuje převážně židovsko-muslimskému dialogu, ale jsou tam taky křesťané, kteří se tam jako podílí na vlastně na chodu celé té organizace a přestože tam tvoří menšinu, tak jsou tam dost významní. Zakládali tam Martin Buber v 50. letech na státní pokyn. Jmenuje se tedy Mezináboženská společnost, Interfaith Association, nebo Irgun HaBein Dati, kdyby se to chtěli hebrejsky. A původně vlastně bylo cílem té společnosti mezináboženské zajistit tam vlastně nějaký jakoby rozhovor a kontakty mezi těmi zahraničními návštěvami, které byly nežidovské, vlastně s tím izraelským státem, což je vlastně jako jediný židovský stát na světě, který vznikl přednedávnem. Ale velice rychle se ta společnost začala věnovat vlastně tomu místnímu dialogu mezi židy a muslimy. A tam tehdy zvláště protestanti, kteří ještě v té menšině křesťanské ještě představují další menšinou, skoro zanedbatelnou. Jsou to nějací luteráni, anglikáni, skotská reformovaná církev a baptisté, tak tam získali jakoby významnou funkci tím, že měli vlastně zájem o dialog s těma oběma stranama, které tak jakoby navzájem ještě k sobě měli zpočátku velice jako nepřátelské vztahy. Těch přibližně 600 tisíc židů v době vzniku státu a asi 150 tisíc muslimů, dneska je to asi 10x víc, ten poměr je přibližně zachován. A křesťanů tam je asi taky 150 tisíc. Jinak Izrael je jediná země na Blízkém východě, kde křesťanů soustavně přibývá, všade jinde jich ubývá. A právě tím, že vlastně jako ty obě strany akceptovaly křesťany jako své partnery, tak jako našli vztah k sobě a velmi rychle se to pak jako změnilo v tom mezináboženském dialogu, kdy věnují se opravdu dialogu mezináboženskému, nikoli politickému, tak na té náboženské rovině si židé a muslimové velmi rychle si porozuměli a začali společně útočit jako na křesťany, že to nejsou žádní monoteisté, protože způsob, jakým vlastně jako prezentují učení o trojici, je pro židy a muslimy nepochopitelný, otázka do jaké míry je pochopitelný pro řadové křesťany. Tak a zpátky k té české společnosti křesťanů a židů. V roce 1991 vznikla, vydává revue společnosti křesťanů a židů. Zpočátku se věnovala hodně vlastně tématům, které vlastně byly nařešené za doby komunistů, otázky třeba odpovědnosti křesťanů za holokaust, která je dost, to vlastně jako dlouho trvalo, než si to křesťané vlastně uvnitř sebe vyřešili. A dneska je ta situace taková, že když se zeptáte právě představitelů židovské obce, tak si pochvalují, že vlastně dneska jsou historicky v českých zemích nejlepší vztahy mezi křesťany a židy, jaké kdy byly po těch přibližně 20 letech toho oficiálního dialogu. Že tady ten dialog skutečně může napomoci těm jako vnějším i vztahům a změnit to, který začíná třeba malé skupiny jako zájemců. Začínalo to hodně jako akademický dialog kolem třeba evangelické teologické fakulty, ale rychle se přidali taky zájemci třeba z katolické a azovské fakulty. Asi od roku 2000 se v té celosvětové společnosti křesťanů a židů se tam objevily jako členové řada muslimů, kteří měli velký zájem právě, aby byl také křesťansko-židovsko-muslimský dialog a těch 11 let se o tom vlastně diskutuje.
existují vlastně skoro všade takzvaná abrahamovská fóra pro tento dialog, když ta společnost je stále přesvědčena, že jsou některé věci, které jako témata, které mají Židé a křesťané společné, a proč to z toho neudělá tedy společnost, pro, která by byla dialog tří náboženství zcela rovnoceně. Existují jiné organizace, které se zabývají třeba židovsko-křesťanským dialogem a taky židovsko-muslimským dialogem. To je ta současnost. U nás to šlo velmi rychle také vlastně tímto směrem. Už vlastně v roce 2001 k tomu výrazným způsobem naopak přispěly některé jakoby temné historické události. To 11. září 2001 naopak vzbudilo jakoby snahu o dialog. No, v roce 2002 už bylo odhlasováno na valné hromadě české společnosti křesťanů a židů, tedy že bude vést také dialog s islámem a nějakým způsobem to probíhá. Ekumenická rada církví, jsem zmínil, že je asi tak stejně stará. Je to vlastně národní odnož Světové rady církví, která vznikla tuším v roce 1948. Tu ekumenickou radu církví ovšem u nás založili komunisté v podstatě, vznikla jako prostředek jako kontroly církví státem v 50. letech. A takže teprve po pádu komunistického režimu to ještě nějakou dobu trvalo, než si uvědomila své úkoly. A dneska pracuje pomocí hlavně různých pracovních komisí. Jedna z těch komisí je komise pro mezináboženský dialog. Nejprve to vypadalo tak, že se tam scházeli vlastně jenom křesťané, kteří jako spolu se bavili o tom, jak vést jako mezináboženský dialog. Později tam pozvali představitele vlastně židovské náboženské obce a muslimů a začali přemýšlet o tom, jaké to může mít výstupy. Těmi výstupy už byl jeden vlastně studijní den pořádaný ekumenickou radou církví, to bylo ještě v té první fázi, kdy o mezináboženském dialogu mluvili pouze křesťané a žádní nekřesťané na tom setkání nebyli. Skončilo to také společnou bohoslužbou, protože tam byli navíc sami jenom evangelíci, takže všichni přistupovali k večeři páně. Svým způsobem to bylo ideální, naprostá shoda, ale pro ten dialog je potřeba, aby tam byl taky nějaký protějšek. Když začali se právě účastnit i nekřesťané těch schůzí Komise pro mezináboženský dialog, tak to znamenalo některé změny, že už nezačali třeba společnou modlitbou a pobožnosti nebo nekončili, protože jsme si řekli mezi sebou i s těmi tedy nekřesťany, že jsme ještě tak daleko nějak nedospěli, abychom se společně modlili. Ale zase to znamenalo, že jakoby z pseudodialogu se stal skutečný dialog, a to je, myslím, docela důležité. Vymyslela si ta komise některé úkoly, které chce splnit, a nebylo to nějak jakoby snadné. Takže jedním úkolem bylo vydat mezináboženský kalendář. Tady vám můžu ukázat příklady takových mezináboženských kalendářů, jak jsou v cizině, a příklad, který zatím zamítla ta valná hromada ekumenické rady církví, ale tě to pravděpodobně nezamítne. Takhle to vypadá třeba v Německu, kde vlastně je to pouze kalendář před, jmenuje se to společně Židé, křesťané a muslimové, a jsou tam vlastně fotografie kostelů, synagog a mešit, a uvnitř jsou uvedeny vlastně tři různé základní kalendáře, křesťanský, židovský a muslimský, a základní svátky. Takhle to vypadá ten izraelský kalendář, kde se z toho pak ještě vzniknou pohledy. A různými barvami jsou tam právě označeny ty svátky. Nejsou tam žádné politické události, protože tam je to právě ta historie je bolestná. Takže kdyby tam byl den nezávislosti Izraele, tak by tam současně musel být jako radostný židovský svátek a jako nešťastný muslimský svátek. Ale právě na té náboženské rovně se dokáží spíše jakoby snést a smířit, a pak můžou na Chanuku posílat Židé muslimům koblišky a na Ašuru zase muslimové křesťanům, muslimové židům, Mojžíšův nákyp a podobně.
A tady je taková stručná verze, náhodou hodně podobná té německé, ale skutečně náhodou, kde jsou ty hlavní svátky. Tak v dlouhodobější perspektivě ta Komise pro mezináboženský dialog má taky snahu vytvořit nějaké společné prohlášení, které bude zřejmě metodou takzvaného diferencovaného konsenzu, protože na všem se neshodneme, ale na všem se neshodneme ani jako by ti jednotliví křesťanští členové ekumenické rady církví. To znamená, že můžeme říct, na tom se shodneme všichni, na tom se shodneme jenom jakoby někteří a ti, kdo s tím nesouhlasí, a třeba na tom jsou jenom ten a ten s tím souhlasí a tamten už s tím nesouhlasí. Protože to je právě otázka, jakým způsobem řešit ty vzájemné rozdíly. Existuje určitá taková forma toho dialogu z vrchu, kdy je to většinou velmi opulentně, to vypadá. Ty zastánci toho dialogu se setkávají v nejlepších světových hotelích a osobně se i přátelí třeba, ale dávají si pozor, aby nedošli k těm problematickým tématům. A když se pak někdo přihlásí a zeptá se na něco problematického, tak to někdy právě strašně jakoby uvolní tu atmosféru, že na základě jakoby dobrýho základního vztahu je pak možné dojít právě k těm problematickým otázkám. Tak si myslím, že to čas vyčerpal a předám. Já ještě takovou jenom malou vstupku, když tady byla řeč právě o tom 11. září 2001, bylo zajímavé, že ve Spojených státech byly velké obavy, aby se to právě neobrátilo proti těm muslimským spoluobčanům, tak se začali všichni zajímat o islám, ve školách se vyučovalo, chodili imámové, chodili do škol, mezi lidi vysvětlovali. A za dva roky potom udělali průzkum, jak se to odrazilo té společnosti a doopravdy během těch následujících dvou let bylo nejvíc konvertitů k islámu za celou historii Spojených států. No, já osobně teda bych dal vlastně takovou, jako začal bych tím, že vlastně pro nás, takový pro muslimy v Evropě, je ta situace mnohem komplikovanější, protože na rozdíl od našich bratrů křesťanů i bratrů židů, prostě se teprve islám, nebo pořád se islám intelektuálně, teologicky a podobně vyvíjí, takže vznikají nové a nové muslimské proudy, zároveň přítomnost muslimů v Evropě je více spíše problém kultury než problém náboženství, protože vlastně nás, evropských konvertitů k islámu, je velice málo, převážně jsou to ženy a z mužské části se spíše ta mužská část drží bokem od těch přistěhovaleckých komunit, takže to náboženství tam funguje jako zástupný důvod pro spoustu různých krizí a různých neshod, včetně samozřejmě politických důvodů, ať už to máme některé země a podobně. V čem já osobně vidím podstatu celé věci je v tom, že jak to cítím zevnitř té muslimské komunity celoevropské, protože sleduju zahraniční diskuzní fora a podobně, mezi evropskými muslimy se vytváří vlastně dva názorové proudy. Jeden proud je takovej možná trošku konzervativní, který vlastně říká, jako my evropští muslimové, vlastně to jsme my Evropané, kteří konvertovali k islámu a prostě měli bychom se vymezovat vůči těm přistěhovalcům, kteří tady přitahují ty problémy, protože například Bosna, která tady byla zmíněna, je země, která má prostě muslimskou menšinu už mnoho staletí a problémy tam s ní nejsou. Jsou tam problémy s těmi, kteří podlehli těm zahraničním vlivům a zahraniční indoktrinaci převážně vahabistického pojetí islámu. Druhý proud je proud, který je mezi evropskými konvertity orientovaný spíš tak islamisticky, který vlastně hlásá vizi toho celosvětového muslimského chalifátu a podobně. Tento střed je velmi zásadní v mnoha rovinách, například v rovinách vztahu vlastně s dalšími náboženstvími, protože my například jako evropští konvertité, kteří se hlásíme spíše k té naší evropské identitě, jsme velice vděční například katolíkům a dalším křesťanským proudům za zachování mnoha myšlenek, které přejali třeba od muslimských myslitelů, jako byl Ibn Rushd, nebo další, kteří byli potlačeni vlastně v té muslimské společnosti. Já nebudu příliš dlouho hovořit, já bych pouze řekl, že možná důvod, proč Evropa
pociťuje v posledních asi 100 letech desiluzi z muslimů, je v tom, že Evropa více pro Evropu prostě představitelé toho islámu byli lidé prostě jako byl Avicena, Ibn Sina, jako byl Ibn Rushd, Ibn Tufayl, jak byl Ibn Khaldun a další, kteří ale v tom vývoji muslimského světa ta jejich myšlenka prostě byla poražena a potlačena velmi takovým ortodoxním pojetím vlastně islámu, které je bohužel neslučitelné se spoustou prostě vydobytku dnešní Evropy, jako je demokracie a podobně. Takže si myslím, že ti Evropani prostě najednou zjišťují, že oni si mysleli, že když přijdou ti muslimové, že to budou ti, které tam obdivovali, a teď zjišťují, že jsou to jiní, a zároveň samozřejmě do toho proniká ten kulturně a etnicky vlastně střed problém, protože každá kultura se chová, nebo lidé v každé kultuře se dostávají obranné reakce, když přichází jiná kultura. A právě v tomto modelu třeba já si myslím, že velký vliv může mít ta americká zkušenost, protože Amerika tím, že značná část její populace jsou Afroameričané, kteří konvertovali k islámu, a zároveň ti, kteří tam přicházeli muslimové ze zahraničí, byli spíše příslušníci opozice v rámci muslimského světa, kteří prchali před pronásledováním, tak tam vznikl vlastně takový konsenzus muslimský, který umožňuje to, že například v americké armádě značnou část vojáků v oblasti muslimského světa tvoří muslimští vojáci. Stejně tak prostě v bezpečnostních složkách a podobně. O čem se příliš nemluví, ale je to zcela zásadní, protože zatímco americká vláda svým muslimům věří, ty evropské vlády, ať už i když to nedávají příliš najevo kvůli politické korekci, příliš svým muslimům nevěří. Ještě když bych doplnila tu zkušenost z těch Spojených států, ono to je trochu nesouměřitelné posuzovat ten islám, aspoň tak, jak já jsem to poznala ve Spojených státech a v Evropě, protože ty přistěhovalci, původní přistěhovalci do Spojených států, do Evropy, tvoří úplně jiné skupiny. Do Ameriky šli doopravdy lidi, kteří věděli, že tam budou muset, že tam nedostanou nic zadarmo. Šli roztroušeně po jednotlivcích, maximálně rodiny, když to do Evropy přicházeli například do Německa, z Turecka, přicházely celé velké skupiny, bylo několik vln přistěhovaleckých, kdy celé vlastně skupiny, které potom žily dohromady a vlastně nějak se neintegrovaly do té společnosti. Nehledě k tomu, že sociální výdobytky v Evropě umožní těm lidem žít v oddělených, izolovaných společnostech. Takže úplně se nedá říct, že ten základ toho života těch dvou muslimů v Spojených státech v Evropě jsou stejné. Máte v této fázi nějaké dotazy? Nebo můžeme... Teda k tomu ještě měl jako doplněk, že když jakoby musíme taky srovnat tu situaci u nás s tím, co v západní Evropě, že u nás ti muslimové, které dál znám a kteří k nám jako přichází, tak většinou jsou to třeba studenti vysokých škol nebo obchodníci, a tvoří jako úplně jako zase jinou sociální skupinu, než třeba v Německu, třeba Turci, podstatně jako menšinou, která menší skupinou jsou taky než v těch západních státech, v podstatě vzdělanější a taky jako otevřenější k dialogu. Že ani jako Evropané jsme tady jako jednotný masiv, ale spíš můžeme srovnat ty staré země Evropské unie a ty nové. Jsou v této fázi nějaké dotazy už? Pokud ne, tak tam. Já bych měla dvě otázky. První z nich, jak mluvil pan Mikuláš Vymětal o tom diferencovaném konsenzusu, tak v jakém ideálním případě by k němu mělo dojít a jak?
a jestli máte nějaké zkušenosti, jak takový dialog vést a jestli nějaký takový dialog v České republice probíhá i na neformální úrovni, ale se zaměřením na mladší lidi, třeba na středoškoláky nebo vysokoškoláky. A jestli si myslíte, že tam by mohla být ta cílová skupina těch otevřených věřících lidí. A druhá otázka pro pana Lutana. Jaký vidíte hlavní problém konvertitu v Evropě? Jestli je to náboženský problém, kulturní, a s čím se průměrný konvertita v Evropě potýká, s jakými problémy? Děkuju. Termín diferencovaný konsenzus jsem poprvé slyšel od teologa starokatolické církve, který současně působí ve Švýcarsku, a právě v těch protestantských státech je ta situace do mezináboženského dialogu úplně jiná, podstatně delší a hlubší. Z našeho pohledu právě evangelíků, který mají za sebou dlouhou zkušenost, převážně spíš tu pozitivní, ale protestantismus zažil velkou sekularizaci, takže ty skupiny jsou podstatně jako nemají zdaleka tak velký vliv jakoby na společnost, jako měli třeba před 30 lety protestanté. A třeba přehostanu na tom Švýcarsku, loni si v tom plebiscitu celonárodním, což je jako nejvyšší jejich zákonodárný vůbec orgán, odhlasovali ten zákaz minaretu, což se třeba evangelikům tam skutečně nelíbí a mnoho jako zkušeností mají podstatně víc než my teda právě z dialogu mezi křesťany a židy, ale také mezi křesťany a muslimy. Z toho to tedy pochází a je to vlastně jakoby způsob, jakým se můžou vyjádřit ti lidé, kteří spolu souhlasí jenom jakoby v něčem, tím, že to vlastně hledají ty hranice, kde spolu souhlasí a kde spolu jako vlastně taky jako nesouhlasí, tím se navzájem poznají a taky ztratí vlastně před sebou ten strach, který na začátku mají z těch druhých jako neznámých. Co se týká toho neformálního, tak já jsem tady někde uvedeno, že jsem evangelický farář. Já jsem seniorátní farář pro mládež, přesně řečeno. Seniorát je přibližně něco jako biskupství, takže pražský seniorát sahá až třeba Pokladno, Dobříš, Sobihrdě a další města, městečka. A na kolejích, které jsou v Troji, tak tam se schází skupina křesťanů, taková modlitevní skupinka, ale víc taková biblická, že se čtou spolu Markovo evangelium. A když se dali dohromady, tak přemýšleli, kde se scházet, a tam ve sklepení jsou tam takové jako větší společenské místnosti, na jedné je napsáno ekumenická místnost, a tam je ve společnosti muslimská modlitevna, tak jsem říkal, tak je můžeme jako oslovit a uvidíme, jak to půjde. Muslimové byli naopak jakoby velice vlastně jakoby vstřícní, vůbec jim nevadí, že se jakoby tam schází křesťané, kteří se tam schází v jinou dobu než ti muslimové k modlitbám, v místnosti, kde jsou teď koberečky modlitevní, a naopak mě připadá, že ta neoficiální nebo ta neformální úroveň dialogu tam musí začít právě s tím sousedem, s tím muslimem, kterého znám. No, křesťanů s tím má právě jakoby vlastně etický problém, že nábožensky a teoreticky vnímají muslima jako nepřítele. A přitom ty muslimy, který znají ze svého okolí, tak jsou jako slušní lidi, tak to mají sami v sobě jakoby problém, jak si tyto dvě roviny nějakým způsobem spojit. Taky podobné jakoby diskuze na různých rovinách jsou samozřejmě, já to znám tu situaci spíš v tom pražském seniorátě, ne tady jenom v Praze, a třeba jednou ročně, vždycky počátkem června, v Lipčicích nad Vltavou, což je malé městečko, se pořádá festival Tichý hlas pro svatou zemi, který ovšem je spíš židovsko-křesťanský, protože tamní katolický pan farář tam ty muslimy opravdu jako nějak nechce. Židé by je tam už chtěli, ale jako přes něj nějak jako neprojde pořád, ještě protože to nejvíce u něj na zahradě. Starý, vždycky je to záležitost nějaký situace konkrétní. No, já k té otázce vlastně, k
konvertité, jako to je každá konverze, nejenom k islámu, k jakémukoliv náboženství nebo k jakýkoliv myšlence, je celkem radikální krok v životě toho člověka, takže ten výsledek většinou vždycky je v určitém směru, bychom ho mohli definovat jako radikální, protože ten člověk se tam k něčemu uchyluje. Ale podstata toho je, že v Evropě, jakoby v tom evropském prostředí té muslimské komunity jsou dva základní, jakoby dvě velmi ostře oddělené části. Část těch lidí prostě spíše ani tak nemá konverzi jakoby k náboženství. Je to prostě to, že ti lidé jsou kulturně a mnohdy i společensky vykořenění a oni prostě v určité etapě jejich života, kdy prostě tato krize se u nich dostavila, tak jim tu možnost vlastně nějak kulturně, společensky zakořenit nabídlo třeba z to muslimské prostředí, ať už to jsou prostě třeba z ženy nebo muži, kteří třeba mají nějaké problémy, tak oni si spíš vybírají tu kulturu, že z nějakého důvodu je to k té kultuře táhne a nemají vztah ke své vlastní kultuře. Tito lidé mnohdy se uchylují právě, abych to dokonce přirovnal asi k situaci před 100 lety, když se v Evropě rozmáhalo jakoby to komunistické hnutí v toho bolševického střihu, tak prostě taky spousta lidí tím byla ovlivněna a přitahovalo je to. Jsou to mnohdy jedinci, kteří prostě chtějí někomu dát odpovědnost za svůj život, za svoje činy a podobně, nechtějí příliš uvažovat a tak se tomu podřídí. Toto je spíše ta konverze k tomu ortodoxnímu saudsko-arabskému směru, který je v tom nejradikálnější. Druhá část jsou lidé, jako je třeba Murad Hoffman, německý diplomat a další lidé, kteří prostě nalezli uspokojení v tom intelektuálním islámu, v tom islámu, jak ho třeba ve Spojených státech reprezentuje imam Faisal Abdul Rauf z New Yorku, kde je teďka ten známý případ té mešity, ať už je to různě sufistické směry a podobně. Tito lidé jsou velmi vyhranění vůči tomu saudsko-arabskému nebo tomu wahhabistickému, islamistickému pojetí islámu a vidí v tom islámu spíše to svoje duchovní naplnění, kdy prostě se nevzdávají své identity jakoby Evropana, nevzdávají se těch pozitivních vydobytků Evropy, ale prostě jenom zařazují do toho prostě panteonu svých hodnot i ten islám. Takže jsou to lidé, kteří mnohdy mají velmi blízko i prostě ke křesťanům, hlavně teda převážně jsou to konvertité z katolických zemí. Takže to jsou ty dva rozdíly. Já vlastně bych jenom dodal, že mě na myšlenku vlastně to tady uspořádat přivedla přednáška tady pana profesora Hanuše vlastně na téma francouzského filozofa, kde si myslím, že přesně vystihl to, že prostě v některých proudech islámu ten rozdíl je. A to, co popisuje třeba francouzský filozof Braque, je přesně to, co hlásá ortodoxní islám. Proto si myslím, že ortodoxní islám a katolické nebo jakékoliv křesťanské náboženství bude mít velký problém soužít vedle sebe. A to bude problém těch konvertitů, protože ty konvertité jsou těm otázkám vystaveni více než ti lidé, kteří se v tom narodili a mnohdy je to spíš pro ně jejich kulturní hodnota, než prostě nějaké náboženství. Pokud jsou ta náboženství různá, tak každé to náboženství právě má nějaké to specifikum a já bych řekla, že spíš asi důležité, aby tam byla taková nějaká jako tolerance jednoho vůči druhému a vůbec bych nehledala, já nevím, že mě ani tak nepřípadně důležité hledat něco společného a rozdílného pro to, abychom spolu mohli komunikovat, protože právě to, že každé to náboženství má svoje specifiku, takže spíš je to jenom o tom, že by se měli spíš jako respektovat a vzájemně se tolerovat, že to je to nejdůležitější. Slyšíte mě? Už je to lepší? No, co na to říct, tak jako tolerance a respekt je samozřejmě, jsou naprosto nespochybnitelné hodnoty a jsou i to naprosto v pořádku, ale úplně s tím tak na všech úrovních jako života nevystačíte, ne? Tak jsou lidé, kteří jsou zaměřeni prostě na toto, jak si zkoumat, že? Jsou mezi námi třeba i takový lidé, kteří
se považují za teology nebo filozofy nebo lidé, kteří jsou nějak intelektuálně zdatní a pro které to rozlišování je něčím opravdu zásadním, klíčovým. Jsou zde lidé, kteří jsou velice nábožensky orientovaní a zajímají je ty náboženské otázky, což znamená, že pro ně je určitá náboženská pravda nebo určité náboženské tvrzení něčím velmi důležitým, co nejenom chtějí žít, ale co chtějí také sdílet a co také chtějí, aby sdíleli ti ostatní lidé. A už jste v problémech. To není věc jako, samozřejmě, na jedné straně je ta potřebná tolerance, ale na straně druhé je právě potřeba jakéhosi poučeného dialogu i o věcech, které jsou prostě rozdílné, které jsou sporné. To prostě patří k životu. Já nevím, jak jinak odpovědět. Ale jako, čistě jako s tolerancí, co to vlastně je? Tak tolerance je snášení. Tak já někoho snáším, že je trochu jiný, ale pak se s ním třeba na něčem domlouvám a něco s ním chci dělat. Já to říkám tak jako jednoduše, ale já si myslím opravdu, že tolerance musí mít ještě potom nějaký obsah. Že když jenom řeknete, já tě toleruji, tak to vlastně... Víte, tolerance... Takhle bych to řekl ještě. Co to je tolerance? Tolerance máte jako takový historický pojem, který znamená vlastně snášení. Snášení toho druhého. Ne? Já snáším, moc se mě to nelíbí, že seš jinej, ale snáším tě. Trpím tě. Že? Klasický příklad z historie, toleranční patent Josefa II. Nejseš katolík? No, dobře. Snáším to, ale nebudeš si stavět věž. Že? Úplně krásný příklad tolerance z historické perspektivy. Dnes pod tím slovem tolerance ovšem je taky posun, že se tím může rozumět taková lhostejnost. Víte, to je ten problém. Já vlastně toleruju všechno. Mně je to jedno, dej si na hlavu třeba balkon, ne šátek, nebo dej si na hlavu třeba balkon, mně je to úplně jedno, co máš. To je posun v tom chápání tolerance, který znamená spíš jako jemně jedno, jaký jsi. Tady to, co jsem líčil jako druhá, tou druhou intelektuální pozicí, kterou jsem nazval poctivou, ta neznamená, že ten druhý vás nezajímá. Ta neznamená, že tomu druhému nedáte prostor se vyjádřit. Že mu nedáte tu důstojnost být jiný. Naopak, ta druhá intelektuální pozice znamená, že já tě toleruju v té jinakosti a pojďme se o tom bavit. On samozřejmě, brak je velice opatrný na to, abych se vrátil k tomu východisku. On je velice opatrný i na ten dialog třeba v té oblasti náboženské, protože říká, to není úplně snadné. To není úplně jednoduché. A vřele doporučuje, aby se napřed křesťané s muslimy bavili o cenách ropy. Že to nebylo osporné. Že to je, jo, aby šli napřed na fotbal, než se budou bavit o teologii. Já vůbec jako samozřejmě nesnižuju filozofii teologii, to jsem vůbec tak jako nemínila. Já jsem to myslela spíš jako prostě jako obecně, že právě v té druhé rovině tam právě to hledat, jako tu toleranci, ten respekt tomu druhému a to, že se liší, jako jo, že jo, takhle, že to nějak nebylo míněno, že bych něco chtěla snižovat, žádný případě. Já bych jenom k tomu doplnil k panu profesoru Hanušovi, že vlastně to je opravdu velice důležité, co se pod slovy a pojmy rozumí, protože já jsem během své návštěvy například Dallasu v Texasu byl účastníkem mezináboženské diskuze vlastně v tamnějším centru pro mezináboženský dialog, které má podobu vlastně zikuratu, jako je známe z Iráku. A tam vlastně na konci té diskuze jeden muslimský účastník vlastně řekl, že možná problém v Evropě je v tom, že
pod pojmem tolerance se rozumí právě to, že no, tak budeme spolu vést nějaký dialog, abychom se nějak tolerovali, nějak vedle sebe žili, ale až jeden z nás získá převahu, tak toho druhého přemůže. Což podle toho jejich amerických muslimů je špatně. Jejich vize je právě, že to nemá být tolerance, ale porozumění, hledání společných hodnot. Dobrý den, já jsem Frid, předseda židovské obce v Brně. Nejsem ani teolog, nejsem ani filozof, jsem strojní inženýr, kterým občas vrtá hlavou, jak ten svět vznikl. Jel jsem jednou autem a vedle mě seděl ten ještě malý vnuk a povídal mi: dědo, co byl před velkým třeskem? Říkal, to je dobrá otázka. Nevím. A když jsem o tom potom přemýšlel, tak vlastně jsem si uvědomil omezenost lidského poznání. My nikdy nebudeme vědět něco, jaký byl začátek. Až budeme vědět, co bylo před velkým třeskem, co byl, tak nebudeme vědět, co bylo před tím znovu. Tudíž musíme vzít za svý a musíme věřit to, že Bůh stvořil tento svět. Pokud si to řekneme, tak máme pevnou základnu pro všechno další myšlení. Já jsem svýho času nějakým omylem se dostal do Říma na mezináboženský dialog. A ta příhoda byla usměrná, nebudu tady s ní zdržovat. Byl tam prostě patriarcha starořecký církve, byl tam předseda biskupské konference Říma, byl tam předseda muslimů v Belgii a potom takový malý žid z Brna. Dostal jsem se tam proto, protože tam původně měl být římský rabín, který onemocněl. Trochu se mě roztřásly kolena, asi jako teďka, co tam budu povídat. A pak jsem se zamyslel nad tím a říkám, prosím vás, prvně se musíme zhodnout na to, že jsme všichni věřící. A to je teprve báze, od které můžeme začít si povídat. Tak jak jsme tady, tak asi všichni věříme, že je Bůh jenom jeden, že není a muslimský Bůh a křesťanský Bůh a židovský Bůh, tam asi pokud je, a pokud jsme to přijali, je jenom jeden. Ale my jsme, pokud vůbec jsme schopni se domlouvat, bychom se měli domluvit na tom, že teda se nebudeme navzájem nutit být křesťanem, židem nebo muslimem, že se dohodneme na tom, a to je to moje přesvědčení, že všichni spějeme k tomu Hospodinu, jenom každý jsme si zvolili trochu jinou cestu. Někdo muslimové mají jednu cestu, křesťané mají druhou a židé mají třetí. Možná, že existují ve světě ještě další, ale mluvíme teď o tom západním světě. Až před tím Hospodinem jednou staneme, tak on nám řekne, která mu ta cesta byla nejbližší. A na tomhle světě bychom se neměli o to přijít. Měli bychom ne jeden druhého tolerovat. To souhlasím, že to je velice pejorativně to zní tolerovat. Jo? Ale že bychom se měli respektovat. Každý respektovat tu cestu toho druhého. Na začátku se mluvilo, anebo ten prospekt, co jsme dostali, hovoří o kultuře. Nechci to vracet moc zpátky, jak když hovoříme o kultuře, je třeba si říct, co pod tím pojmem rozumíme. Já se domnívám, že kulturu lze definovat jako způsob lidské existence.
A když přijmeme způsob lidské kultury jako způsob lidské existence, tak lidská existence pro západní část světa je daná tomu tím, čemu říkají křesťané starý zákon, čemu my říkáme Bible, a nebo Tora. V podstatě tam je popsáno, co by člověk měl, neměl. To nejsou, je tam desatero, to nejsou výhrušky anebo strašení, to jsou vlastně plný rady, jak by se lidstvo mělo chovat, aby prostě přežilo svoji vlastní existenci. Já jsem si tady vydal poznámek pár tanov. A jenom poslední, abych dlouho nezdržoval. Takovým přístupem, abych prezentoval trochu židovství, vzájemného respektu, je to, že Žid nesmí, žádný ani rabín nesmí někoho přesvědčovat, aby se stal Židem. A naopak, když někdo přijde za rabínem a řekne, pane rabíne, já bych chtěl být Židem, tak on má za povinnost, znovu to trochu zlehčím, mu říct, hele, nebuď unáhlený, běž dom a rozmyslí si to, být Židem to není žádná legrace a možná, že jsi to dost nepromyslel, promyslí si to a když na to budeš trochu přijít. No když přijde po druhý, řekne mu přibližně totéž, a když přijde po třetí, tak mu řekne, no, je vidět, že už tam si trošku víc zamyslel, pojď a já ti budu vysvětlovat, co to je stát se Židem. A ten proces trvá rok, dva, pak ho přezkouší rabínský soud, a když obstojí, tak se stává Židem. Co tím chci říct? V podstatě to je vyjádření respektu k té cestě toho druhého. On vlastně říká, hele, ty jdeš svoji cestu a myslíš si, že není správná, přeši naši cestu. Ne, běž a rozmyslí si to, třeba ta tvoje cesta je přeci jenom dobrá. Já si myslím, že tohle z toho přístupu a moudrosti starého zákona je velký fundament koexistence všech lidí. Já nemám rád slovo na mezináboženský dialog. Já vám řeknu proč. Dialog, co je cílem dialogu? Většinou cílem dialogu je to přesvědčit toho druhého o své pravdě. Ale to není cesta k řešení. Cesta k řešení je jenom vzájemný respekt. Já bych měl dva dotazy. Za prvé, na západě se vyskytují tendence bránit deklaraci svého náboženského přesvědčení. Myslím, ty tendence třeba ve Francii zakázat, že nám se zahalovat, nebo v Německu odstraňovat kříže ze škol. Proč? K čemu je to dobré? Za druhé, jsou muslimští imigranti schopni akceptovat západní právní myšlení, zejména pokud je o trestní právo? Dobře, tak dovolíme. Takže první otázka, jako ta ochrana těch náboženských symbolů, to jako já se na to necítím úplně jako vhodný, abych celou tu politiku prostě rozebíral, každá země má vlastní, v některých zemích se tomu brání, v některých zemích to naopak prosazujou. Myslím, že občas až mylně se vypovídá, že vždycky zatím stojí prostě snaha zalíbit se muslimům nebo tak, mnohdy je to prostě blbost spousty lidí, co se do takových akcí vrhají, někdy bohužel jsou to podněty ze strany muslimů. K té druhé otázce, tak jako já bych rozhodně si nedovolil odpovídat za všechny muslimy nebo takhle, protože si myslím, že je to případ člověka od člověka plus organizace od organizace. Otázkou je samozřejmě historický nebo časový vývoj, protože to, co je na počátku, nemusí platit potom později někde za 20, za 30 let, to si řekněme upřímně. Jako vezmeme-li si fakt, že třeba se říká, že nárůst muslimské populace v
oblasti Evropy může během pár desítek let vést k tomu, že ta populace bude mít velmi silný podíl na celkové společnosti, tak pak samozřejmě bude rozhodovat to, kdo tu muslimskou populaci bude ovládat a kdo ji bude řídit. Pokud ji bude řídit nějaký islamista, tak asi se s tím západním právním řádem nesmíří, ale to je opravdu otázka vývoje a otázka vývoje hlavně uvnitř muslimské komunity. Nedávno před pár týdny vyšel v Lidových novinách rozhovor s britským historikem Johnsonem, který vlastně říkal, že on si myslí, že radikální islamismus se zhroutí během 10-15 let. Já teda osobně o tom přesvědčený nejsem, protože si myslím, že se sice zhroutí sponzoři radikálního islamismu ze Saúdské Arábie a podobně, ale to už nezabrání zakořenění určitým radikálním myšlenkám v tom muslimském prostředí. Opravdu hodně bude záležet spíše na nás, na evropských muslimech, místních lidech, hlavně konvertitech, kdo mezi náma převáží. Například já teda osobně mám nejlepší kontakt a nejlepší přehled o současném vývoji v Německé spolkové republice, kde vlastně se tamnější němečtí konvertité pokoušejí úplně odstřihnout od tureckého i arabského vlivu a snaží se budovat svůj německý islám, kdy vlastně zatím vybudovali jedno centrum a celé je to vlastně vedeno lidmi, kteří jsou inspirováni bývalým německým diplomatem Hoffmannem, který vlastně konvertoval k islámu. Ale ten, jako já bych řekl, že podstata problému diskuze jak o křesťanství, nebo i o židovství, nebo o islámu je, která varianta, protože když řekneme islám nebo muslimové, každý si představí jedno společenství, ale to není pravda, tam jsou tisíce různých názorových proudů a podobně. Já bych tady třeba, mám tady prezentaci americko-tureckého myslitele Fethullaha Gulena, který vlastně má blíže k v tom pojetí hodnot náboženství k křesťanským a židovským humanistickým myslitelům, než prostě k nějakým radikálním islamistům ze Saúdské Arábie. Takže opravdu bude spíš v tom právním směru záležet na tom, kdo ovládne tu muslimskou komunitu a kdo ji bude řídit. Tak já taky se pokusím odpovědět. Otázka té deklarace náboženského přesvědčení, bylo zmíněno Francie a Německo. Tak Francie, pokud vím, tak je vědomě sekulární stát, který tedy dává prostor náboženství jenom v soukromé sféře a v státních školách, které nesmí vlastně žáci ani učitelé projevovat svou náboženskou příslušnost nějakým oděvem. Když muslimové tam nesmí nosit žádné pokrývky hlavy, křesťané kříže, židé kipy nebo jarmulky. A je otázka, do jaké míry jako my jako Češi k tomu máme příliš právo to jako komentovat. Někdy to jedna nebo druhá strana nějakým způsobem zneužívá a někdy, když se to jakoby důkladněji jakoby rozebírá, tak to naopak mě by tedy bylo vlastnější, jak každý může i na veřejnosti projevovat svůj vlastní jakoby na náboženský přesvědčení i oděvem, ale zase nějaký rozbory pak jako říkají k tomu, že ta děvčata třeba muslimská jsou k tomu nucena se zahalovat a nedokážu to dostatečně jako posoudit, kdybych nechal jako tady těm francouzskému státu, kde je demokracie, dokonce taková jako tradiční. A jiná otázka je válka o kříž, jak bych to tak nazval, která spíše na jihu Evropy, v Rakousku, v Itálii. A tam se ten kříž vlastně stává takovou jako bojovou standardou, jak to já vnímám jako evangelík, kdy se k tomu třeba vyjadřovali rakouští evangelíci. My jsme jako unionovaná církev, takže i luteráni, my jsme menšiny a hlavně kalvinisti jsme, a tak ty luteráni tam říkali, že vlastně kříž je pro ně symbolem vlastně jako boží lásky a Kristové oběti, a ve chvíli, kdy se dostane takhle jako stane bojovou standardu, tak tento smysl vlastně ztrácí a stává se symbolem jenom jakoby vymezení se vůči druhému a že se v žádném případě nepřejí jako do takových sporů být jako zatahování, že se v žádném případě neidentifikují s těmi obránci, když to kalvinisti by mnohem jako přísnější jenom lakonicky řekli, že je to nějaké zobrazení Boha, tudíž porušení přikázání nezobrazí si Boha a modloslužba ke kříži. Tak otázka právního státu,
já si myslím, že vlastně jako právo, a to nejsem právník, prodělává jako nějaký vývoj, který vždycky reflektuje tu stávající situaci, vždycky s nějakým zpožděním. A právní stát má taky mít moc si nějak jakoby vynutit dodržování těch svých zásad a práv, ale někdy jsou jakoby spory, jako třeba rozpor mezi tím osobním jakoby právě na vyznávání svého náboženství a mezi některými zase jakoby pravidlama, které platí na veřejnosti. A mám pocit, že někdy vlastně jakoby třeba i u nás přece jenom jakoby dochází k nějakým jakoby těm diskriminacím těch menšin na základě různých předsudků, že se rozvede jako muslim s nemuslimem, tak jako automaticky ty děti jakoby se dostávají na stranu toho nemuslima a podobně, ale to bychom museli jako rozebírat velmi jako podrobně, že... Tak, prosím. Moje kolegové už odpověděli do značné míry, tak snad jenom dvě poznámky. První, ta otázka těch náboženských symbolů je opravdu nesmírně zajímavá. Můžeme si na ní uvědomit, že v rámci Evropy vlastně máme také takové různosti. V pojetí třeba svobody. Co to je ta svoboda? Když probíhal nějaký ten konflikt, který se dostal na tu státní úroveň ve Francii, co se týká rušení těch závojů a tak dále, tak to bylo dřív tak ve Francii, že to měli v kompetenci ředitele škol. A až se to dostalo na tu státní úroveň, tak vlastně vznikl problém. Až to začali řešit ministři, tak začal problém a bylo to v novinách. Můžeme si uvědomit tu různost. Tehdy jsem sledoval anglické nějaké noviny a ti Angličani říkali, co ti Francouzi dělají, to je úplně nepochopitelné. Přece každý má právo, si co chce, že? A samozřejmě, že je to právě vysvětlitelné tím, co říkal Mikuláš, totiž odlišnou tradicí přístupu také k těm veřejným a také těm náboženským záležitostem v Evropě. Proto anglosaské prostředí je něco, co probíhá v rámci toho takzvaného laického státu a toho laického principu, který je typický ve Francii, do značné míry mentalitně nepochopitelné. Ale v té Francii to má svou dlouhou zakořeněnou tradici. A co je zajímavé, ta tradice je vlastně výsledkem dlouhodobého uvažování nad, mimo jiné také, náboženskou tolerancí. Že vytvoření veřejného prostoru, kde jsou si všichni rovni a nejsou zdůrazňována ta specifika, ale jenom to společné, tak to je výsledek vlastně francouzského uvažování o tom, jak vytvořit prostor, kde se ti lidé domluví, kde se mohou domluvit, kde se nebudou iritovat, kde se nebudou provokovat. A já jsem moc rád, na druhou otázku, já jsem moc rád, že pan Hoťan říkal, že je to záležitost, co se týká toho práva, že je to záležitost vývoje uvnitř islámu. A jakkoliv jsme tleskali předřečníkovi, představiteli židovské náboženské obce, tak já bych byl v této záležitosti, co se týká toho vývoje, přece jenom trošku pesimističtější. Protože když sledujeme ten vývoj, tak opravdu v celé řadě zemí ty trendy, a teď nemám na mysli pouze evropské země samozřejmě, ale i neevropské země, ty trendy nejsou úplně vždycky optimální, naopak. A skutečně jsem vděčný za to, co řekl, že záleží na tom vývoji, kdo vlastně v rámci toho islámu, který má tolik nejrůznějších skupin a proudů, se ujme té zodpovědnosti, té moci, a teda, že na tom moc záleží. A my můžeme z naší situace pouze držet palce
aby to dopadlo dobře. A aby se moci vždycky ujali ti, kterým jde o ten respekt. Dobrý večer. Já jsem v arabských zemích dlouhodobě pracoval a mám ty nejlepší zkušenosti, protože jsem tady, nikdo mě nepozřízl v Alžírsku, nikdo mě neukradl nic a tak dále. Čili jakmile, tady jsme několikrát narazili, a pan profesor to řekl, jakmile se začnou tvořit instituce, tak vždycky převládají jejich parciální zájmy. My nadáváme na stát, my nadáváme na VZP, my nadáváme na banky, my nadáváme na papeže, že nechce povolit umělé oplodnění, byť víme, že asi, já nevím, čtvrtina manželských párů není schopna dneska v dnešní době zkažené nebo nervózní mít děti, proč jim to neumožní a tak dále. Čili já jsem v loni seděl na takovém meetingu v Bratislavě v rámci Annalene Foundation, kde vedle sebe seděli Palestinec s Izraelcem. A oni založili v rámci nějakého takového mezihraničního styku takovou občanskou společnost nebo občanskou, já nevím, komunitu a chtěli to řešit sami, bez vlivu těch politiků, protože jakmile tam jsou ty zásahy, tak čili já navazuju na tady kolegyni, která hovořila o toleranci, o chápání, o respektu. A ti lidé tam seděli a oba dva řekli na začátku, neptejte se mě, kolik jsem zastřelil Palestinců. A Izrael začal svůj projev, neptejte se mě, kolik jsem zastřelil Izraelců. Ale my musíme jít dál, protože to dívat se někam dozadu je pryč. Ten vývoj lidské populace a všeho možného myšlení jde tak rychle kupředu, že musíme jít dopředu. Čili musíme žít v prostředí, které máme, a znovu říkám, že ty instituce nedělají dobře, protože si hledí svých parciálních zájmů a nejsou tak tolerantní jako my. Já jsem tam skutečně žil a vím, jaký ti prostí lidé jsou, a jsou to vzdělaní lidé, nejenom prostí lidé někde na tržišti na sud. Nemáš. Dobrý večer, já bych si chtěla zeptat pana Hotjana, do jaké míry vychází snaha o internáboženský dialog ze strany konvertitů a do jaké míry z těch zemí, kde ten islám třeba je naturalizovaný. Děkuji. Děkuji. Takže vlastně ze strany konvertitu, jako Česká republika je malá země, množství konvertitu je zde velice malé. Co se týče té mužské části, kterou znám velice dobře, jedná se tak do 50 osob mužů, kteří jsou nějak jako hlásí se k islámu, víc jich tady není. Z jejich strany jde spíše o osobní úroveň a podobně. Příliš se nechtějí nějak jako veřejně prezentovat. Ono je to způsobeno i tím, že v dnešní společnosti prezentovat se jako muslim a ještě k tomu konvertita není vždy úplně ideální, máte pak s tím hodně problémů. V tom západním světě, ať už evropském nebo americkém, konvertité jsou většinou těmi, kteří právě přijali tu úlohu, hlavně ve Spojených státech, vlastně zprostředkovávat ten dialog mezi různými skupinami společnosti a náboženstvími, kdy vlastně jako si vyměňujou zkušenosti. V západní Evropě spíše jde o postavy, které jsou něčím jako význačné, tím, že třeba předtím byli nějak mediálně známí lidé a potom konvertovali k islámu, tak pořád jim to zůstalo. Z těch méně známých tam zatím ta vlna příliš taková není. Ono je to způsobeno tím, že, jak jsem říkal v úvodu, zatímco ve Spojených státech de facto konvertité tvořili v určitém období historie skoro většinu těch muslimů v té Americe, tak v Evropě převážují právě ti přistěhovalci, kteří přicházejí. Kdežto ti konvertité jsou většinou rozmělnění mezi nima, takže třeba způsoby u různých organizací, jako tiskový mluvčí nebo
působí v té mešitě, ale ta struktura těch evropských konvertitů se teprve rodí. Ony jsou to teprve první kroky a většinou ty kroky vychází z toho, že ti lidé zažijou, ti konvertité zažijou v tom prostředí těch přistěhovalců určitou deziluzi, teď zjistí, že třeba kolikrát to, jak ti lidé prezentují islám nebo jak ten islám žijou, že to není to, co oni chtěli, ale zároveň se toho islámu ne všichni chtějí vzdát, tak se oddělí, separujou a pokoušejí internet, Facebook a podobně budovat mezi sebou vztahy. Takže to je spíš na počátku takového vývoje. Já bych jenom dodal, že ve Spojených státech jsem se setkal s mladým vlastně Američanem, který působí v rámci administrativy federální, který vlastně řekl takovou hezkou příhodu, že jeho tatínek je italský žid, který se přistěhoval do Ameriky, maminka je katolička z Caracasu a on konvertoval k islámu. A rodičům teda vůbec nevadilo, že konvertoval k islámu v rovině náboženské, ale měli samozřejmě strach, terorismus a podobně. A já osobně, moje zkušenost vlastně s několika týdenním pobytem mezi křesťany, židy a muslimy ve Spojených státech je jedna velká. A to je v tom, že ti lidé tam mají úplně jiné vlastně vztahy mezi sebou, ale to vychází z jednoho důležitého podnětu, že když jsem se bavil s americkým židem, s americkým křesťanem a s americkým muslimem, řekli právě to, co říká tady pan předseda židovské obce, že vlastně každý jdeme po nějaké své cestě, ale náš cíl je společný a až v tom cíli se dozvíme, kdo šel tou lepší zkratkou. Ale ta cesta je společná, spásy dosáhneme všichni. Což se obávám, že třeba v té Evropě a částečně i díky tomu, jaké je tady složení té muslimské komunity v rámci celé Evropy, že jsou to mnohdy lidé, kteří se přistěhovali nevzdělaní a ještě k tomu tady působí ty vlivy různých zahraničních islamistických organizací mimo evropských, že toto tam nefunguje. Že ti lidé prostě se neuznávají, že vzájemně dosáhnou spásy. Protože ortodoxní islám v pojetí třeba Saudské Arábie, jak je třeba zprezentovaný i v našich mešitách v České republice, vlastně říká, že křesťané i židé skončí v ohni. A pokud máte takové myšlení, tak potom je problém jako rozvíjet nějaké přátelské vztahy. Což ti američtí muslimové ten problém nemají, protože oni v toto nevěří. Oni říkají, žít i křesťan i muslim se dostane do ráje, pokud koná dobro a nekoná špatné skutky. A to si myslím, že se potom odráží toto pojetí i v té kulturní rovině samozřejmě těch kulturních vztahů. Ale protože si osobně myslím, že my v Evropě musíme ne jenom být v té pozici, kde na něco nadáváme, něco kritizujeme, ale nic nechceme udělat, ale a většinou potom na poslední chvíli všechno řešíme radikálně, musíme prostě už teďka se bavit o tom, že naše situace, jak společenská, tak ekonomická, je taková, že například v té brožurce, co jste tady dostali při vstupu, je napsáno, že západní země, jako je Itálie, Německo, Francie a podobně, pokud by si chtěli udržet svůj status společenský, to znamená ekonomicky, včetně důchodu, tak by museli ročně přijmout kolem milionu lidí, přistěhovalců. A odkud ti lidi přijdou? Z Ameriky asi těžko. Přijdou z nějakého blízkého prostoru. Takže nejspíše Afrika, Asie. A těžko se k nám bude stěhovat někdo z Číny nebo z Indonésie. Takže my musíme opravdu rozvíjet ten dialog a podporovat vlastně ty umírněné muslimy, jak říkal vlastně tady nedávno Roman Joch, což je celkem konzervativní komentátor, ale na rozdíl od mnoha levicových intelektuálů se nebojí mluvit o tom, že problém je. Musíme podporovat prostě ty umírněné muslimy. Musíme je podporovat v tom, aby se etabloval evropský islám. A ne, že my máme evropský islám třeba na Balkáně, pak přihlížíme 20 let, jak nám ho drtí radikální islámisté ze zahraničí, kteří mají štědré finanční fondy, a pak řekneme, no, za to můžou všichni muslimové. Protože ti umírnění muslimové většinou žijou své obyčejné životy a nemají prostě petrodolary, které by nějak propagovaly jejich umírněné myšlenky. Já jsem teďka četl třeba o Albánii, kde nejaktivnějším představitelem sufijského islámu, toho umírněného, je právě hnutí Fajtuláha Gulena, které ale to financuje ze svých sponzorských peněz, ze svých zdrojů. A musí čelit prostě lidem, kteří přiletí z Perského zálivu, mají kufry narvané petrodolary a v rámci volné ekonomické výměny to je všechno legální. Děkuji, já vám
vám rozumím, jenom že to není problém islámu jako takovýho, protože kdyby spousta jiných náboženských hnutí tyto petrodolary měla, tak má úplně stejné problémy a jedno, jestli by to byli Židé, křesťané nebo kdokoliv jiný. Tady já jsem mluvil s panem předsedou židovské obci nedávno soukromně a líbila se mi jedna podstatná myšlenka, kterou řekl. A to je, že musí být opravdu v každém náboženství rozdělení politiky a náboženství. Pokud budeme spojovat náboženství s politikou v jakémkoliv náboženství, nikdy to dobrotu dělat nebude. Nikdy, protože ta společnost nikdy není mononáboženská, monokulturní. Ona je většinou diferencovaná. Tak já možná bych trošku k tomu jenom dodal z té perspektivy právě ty světové společnosti křesťanů a židů, která jako už vlastně od počátku 90. let si všimla a dobře jako registruje právě taky snahy muslimů o ten mezináboženský dialog, kdy třeba v Jordánsku ta královská dynastie už vlastně myslím od roku 1990, myslím 5 nebo ne, 3 snad už to bylo, jako vlastně pořádali tam v Amánu vlastně konferenci světovou křesťanů muslimů a židů, stejně jako vlastně ty vrchní představitelé muslimů těch jednotlivých státech na Balkáně, taky oficiálně velmi jako usilují o mezináboženský dialog. Potkávají se hlavně s pravoslavními, tam jsou hlavně pravoslavní a muslimové jako náboženství. Protestanti tam jsou taky jako menšina, katolíci taky a tím katolíkům se tam daří docela dobře. Jsou chytrý, zakládají tam kvalitní školy, ale každopádně pak tím ovlivňují celou tu společnost právě třeba pravoslavní to nenazývají mezináboženský dialog, protože jsou taky přesvědčený, že všichni kromě pravoslavných jako jdou do pekla. To, i jako o nás evangelicí si to samozřejmě myslí a nám to zase tak až nevadí, protože si taky myslí na svoje. Ale jde o to, že když právě jako se tě vrchní imámové pak potkají s patriarchy pravoslavními a oba mají jakoby proslov o tom, jak je důležitý vlastně toho druhého příjmenu bratrské lásce, nazývají to třeba různými slovy, tak pak už ti fanatici, kteří jsou ve všech náboženstvích a ve všech směrech, už pak postrádají tu munici ideologickou, která se pak jako často změní v tu jakoby skutečnou munici a nemůžou si svou nenávist už jako zdůvodňovat náboženství, že to je opravdu jako ten oficiální úzus, který je v mnoha vlastně muslimských státech, který vlastně usiluje o ten mezináboženský dialog, třeba i pod jinými termíny, tak jako je skutečně důležitý. Jen tak to vnímám. Má ještě někdo se mnou potřebu položit otázku? Protože už pomalu se čas nachýlil. Já bych teda se zeptala, měl takovou krátkou a doufám, že naši panelisté opustí prostě své fantazie a nebudou opatrní. Jak si myslíte, že bude probíhat soužití muslimů, křesťanů a židů nejenom v Evropě, ale na celém světě, řekněme, za takových 20 let? To víš. Ke křesťanství patří jako víra, naděje a láska, tak já tady mám tu naději. Přesvědčený křesťan většinou, ne, všechno se mi líbí, ale když se dělají ty statistiky, tak si myslím, že za 20 let pořád bude křesťanů na světě víc než muslimů, protože ono jich jako přibývá rychle, jako muslimů, ale taky už jich zdaleka nepřibývá tak rychle, jako třeba před 20 lety, když to jako nějak počítá statisticky, tak ta naděje je založena tak jako na taky přemýšlení. Budou představovat, teď společně představují o něco více než polovinu obyvatel země koule, tak budou představovat možná 2/3 obyvatel země koule. A jestliže budou tam jako nějaké spory, tak to budou spíš spory o zdroje, bych řekl, než spory náboženský. Není to nějak zase jakoby moc jakoby dobrá vize. A na tom, jestli, jak bude vypadat to budoucnost, záleží jakoby taky na nás, jestli se budeme snažit opravdu některé ty zásadní otázky jako existence lidstva tady na tomto světě na náboženském řešit společně a hledat nějakou společnou cestu. No, já osobně bych řekl, že ta rovina bude podle mě velice
za 20 let. Já mám dvě roviny. Já jsem osobně pesimista a obávám se toho, že teprve za 20 let nějak bude končit prostě ta gradace toho radikálního islámu v rámci té politické roviny. To znamená, že teďka podle mě bude hodně záležet na tom, jak dlouho se ještě udrží prostě u moci různé ty diktatorské systémy a královské rodiny, ale rozvoj globalizace prostě dříve či později povede k tomu, že padnou a obávám se, že muslimský svět si bude muset projít prostě určitou fázi problému, jaké měli třeba s křesťané ve středověku nebo v té politické rovině, jak bylo třeba zhroucení carského Ruska a vzestup radikálního bolševismu. Ale osobně si myslím, že v té optimistické verzi bych spíše viděl to, že prostě minimálně tady u nás v Evropě to povede spíše k rozvoji určité společnosti, v které prostě se stane křesťanství, islám, judaismus, stejně jako prostě ateismus, společensky normálním jevem, kdy prostě sice můžou být nějaké problémy, ale ty budou z radikály ze všech těch společností. Ale hodně v tomto bude záležet, jak na obyvatelích vlastně Evropy, tak na příslušnících jednotlivých náboženství a ti, kteří vlastně mají nad těmi náboženstvími nějaký vliv skrze svou mocenskou nebo ekonomickou vlastně sféru. Co si myslím, bude taky důležité, a to je velmi důležité, jak se Evropa bude stavět ke svému spojenectví vlastně se Spojenými státy. A to nejde o politiku, ale o náboženskou věc, protože vlastně Evropa i Spojené státy jsou v dnešním světě jediné území, kde panuje svoboda názoru, panuje tam svoboda náboženství a pokud vlastně by došlo k zhroucení nějakým způsobem těchto systémů, tak se obávám, že potom by se to použilo jako argument proti demokracii a svobodě náboženství. Ale říkám, já osobně spíše očekávám, že může být více těch scénářů a taky teoreticky se můžeme dožít toho, že se rozpadne Evropská unie a že budeme mít mnohem jiné problémy, než uvažovat nad tím, jako co zrovna dělají nějací muslimové. Jako tam bude záležet hodně na různých vlivech. Jste paskavý. Ptát se historika na to, co bude za 20 let, to je naprostá neuváženost. A každý rozumně uvažující historik prostě se takovým otázkám vyhýbá, řekne nevím.